Ahoj všichni, takže dnešní video bude teda srovnávání stavů fake nebo originál a přesvědčím vás tady, no nejsem si jistá, ale mohla bych vás tady, vám tady říct, proč je prostě lepší kupovat si ten originál nebo koupit si ten originál a takže jdeme na to. Asi první začneme tím originálem, takže ten vypadá teda takhle, jo nedivte se, že mám tu šipku tady, já jsem si ty řady přehazovala a prostě se mi ocitla tam, takže tady zase máme nápis Rainbow, tam máme takový to v kroužku, jestli to vidíte, jo vidíte. Tady máme číslo patentu, jo, a tady nějaký to Beachhunt Design, nebo něco takového, nějaká firma. A pak teda tady znova a zase to Beachhunt Design a patent pending a číslo patentu. A tady zase nápisy, zase to číslo patentu a Rainbow. Tenhle stav je prostě neskutečně pevný, já fakt jako prostě neznám pevnější stav. A navíc tím háčkem to jde prostě suprově on dender. Vlastně také prostě takový vynález to, jo, že prostě taky to jakoby odloupnete. A fakt, že to je suprově vyndat, jo. Takže a i ten stav, když tam nemáte to, tak prostě fakt pevný, jako fakt hodně. A fakt jako můžu ho jenom doporučit, je to fakt ten nejlepší stav, co jsem kdy měla. Je pravda, že ta krabice, ta sada stojí teď 399 korun, ale máte tam teda tenhle háček, pardon, pak teda tenhle minilom, to není zaostřený. Samozřejmě je to všechno originální, jo. A pak tam máte teda 6 gumiček a 25 klipsů, jako každý říká, že v té sadě je 24 těch klipů, těch C-klipů, ale jich tam 25 a jako mě dostává, jak to každý říká, i já jsem to říkala v jednom videu, a tak to je jedno. No a prostě je hrozně pevnej, tyhle ty piny jsou prostě, jakoby jsou vybroušní, ale nejsou ostrý, prostě, že se tam ta gumička jakoby nepřelomí, nebo jak to mám říct, neroztrhne. Když to tady si všimněte, jak to má ty piny jakoby obrovský oproti tomu, jo. Prostě takový jakoby kopita přímo, prostě, no. A tady mám teda taky červenou šipku, protože mi ji tam bratr ze strany nakreslil a nejde to smejt, jelikož to fixuju také na CDčka nějakou. Takže prostě, ale jako mě to nevadí, jako tady teda cenovka 79 korun. Takže vypadá takhle. A jako fakt se hejbem, mám ho tady někde stříká přelomený tady. Pak někde tady, ještě v té řadě a tady. Takže jako fakt, je fakt lepší si koupit originál, který vám vydrží klidně i rok a víc, než si koupit tohle a mě to vydrželo prostě měsíc, jo, měsíc a konec. Takže doufám, že se vám video líbilo, bylo to jenom takový krátký video, protože já teď pospíchám, abych to stihla do 4 minut, no tak ještě mám čas. Ale doufám, že se vám video líbilo a teď je to rozostřený, no. A já se na vás teda budu těšit u dalšího videa a to bude teda srovnávání háčků. Ahoj!